tento nádherný obraz Růžencová slavnost vytvořil německý renesanční mistr Albrecht Dürer. Stalo se tak v roce 1506, když pobýval v Benátkách a tuto zakázku získal od německých kupců, kteří v městě na Laguně žili. Byl určen pro kostel svatého Bartoloměje, který se nacházel a stále nachází kousek od mostu Rialto v samém srdci Benátek. Velmi záhy se stal senzací a chodili ho obdivovat slavné osobnosti Benátek, stejně tak jako návštěvníci. Zhruba o 100 let později, když v Praze sídlil habsburský císař Rudolf II., který byl velkým milovníkem umění, zatoužil, aby měl tento nádherný obraz ve svých sbírkách. To se mu podařilo a v roce 1606 dílo zakoupil a nechal ho velmi složitě transportovat do Prahy. Složitě proto, jelikož již v tu dobu panovaly obavy o to, že obraz je velmi křehký. Nejedná se totiž o olejomalbu na plátně, ale na topolové desce. Proto bylo dílo zabaleno do koberců a několik silných mužů je doslova pěšky přeneslo přes Alpy. Toto dílo nese název Růžencová slavnost. Tak se pojďme podívat, co vlastně znázorňuje. Jedná se o ideální slavnost růžencového bratrstva, kdy Madonna a Ježíšek žehnají přítomným růžencovými věnci. Na obraze krásně vyznívá německý smysl pro detail a zároveň se snoubí s výraznou barevností tolik typickou pro benátskou malbu. Kompozice obrazu je jasně symetrická. Ve středu je trůnící Madonna s Ježíškem, která má na sobě nádherný modrý šat. Na levé straně jsou zástupci moci církevní, kde v popředí vidíme klečícího papeže. A na straně druhé jsou zástupci moci světské, v čele s králem Maximiliánem, budoucím císařem. Když si prohlížíme jednotlivé tváře, je zřejmé, že nesou portrétní rysy. To znamená, že umělec maloval konkrétní osoby té doby. Nicméně dnes bohužel nemůžeme identifikovat, o koho se přesně jednalo. Je tu však jedna osoba, kterou můžeme s jistotou určit. A to je sám umělec, který sám sebe znázornil stojícího pod stromem, jak v ruce drží lísteček, italsky zvaný Cartellino, na který napsal, že toto dílo vytvořil Albrecht Dürer v roce 1506.